Chcete slyšet tajemství? Asus právě pořádá cashback akci na proartové komponenty. Takže pokud uvažujete o novém kompu nebo novém hardwareu, tak teď se vám z toho můžou i vrátit prachy. Akce trvá do 21. května, tak přemýšlejte rychle. A teď už jdeme na video. Jsi v pohodě? Co to jsou za otázky, co pak to nevidíš? Umřel mi komp! No tak to si pěkně... V háji jsem úplně v hajzlu, klidně to řekni. Jsi v háji. Tolik práce, která je pryč. Co budu dělat? Potřebuješ nový komp. Co mám sakra dělat? Potřebuješ nový komp. Já fakt ne. Počkej, už to mám. Já si potřebuji nový komp. Ty jsi genius. Ale jak? Koupit si ho? Mám to. Vytvořím přístroj, díky kterému budu moct cestovat multiverzem. A najdu každou verzi sebe sama, která si zrovna koupila nový součástky do kompu a okradu jí. Ty jsi blázen! Dej mi chviličku! Já na to přišel! Upravil jsem software svých hodinek tak, že nyní můžu cestovat skrz multiverz! Tak jo, tohle musí vyjít. On to dokázal! Nová grafika, to je nejlepší den na světě. Proč vypadáte jak já? Co po mně chcete? Proč se koukáte na tu grafiku furt? Ne. No, to fungovalo. Teď už jenom zbytek kompu. To je procesor? Můžu se podívat? Jo, určitě, podívej se. Tyjo, ten je hustý. Je to poslední, co mi zbylo. Díky, kámo. Hej, Adame. Děkuji moc krát Asusu za to, že mi poslali tuhletu úžasnou základní desku z řady ProArt. Je naprosto skvělé. Co po mně chceš? To bude asi všechno. Nebylo by jednodušší, kdyby si ukradl celý komp? Nevím. A nebojíš se, že po tobě půjdou Adamové z ostatních realit? Nevím. Ale to je jedno, pojďme to složit. Ej, stop, předtím, než ten komp vůbec začneme skládat, tak já úplně slyším ty komenty lidí, jakože hej, a jaký vlastně komponenty máte, tak ej, speciálně pro ty lidi, kteří to actually fakt zajímá, jaký ten komp budeme stavět a jaký tam jsou specifikace, jaký hardware, tak pojďme na to. Monitor je Asus ProArt PA279CRV, což je 27-palcový 4K IPS monitor, který má ultra přesné barvy, takže je extrémně vhodný pro lidi zabývající se kreativitou, ať už video, grafika. Základovka je ProArt Z790 Creator Wi-Fi, což je elegantně vypadající základní deska, jo, zase ProArt styl, koukejte, žádný RGB, žádný barvičky, koukejte, jak je to slick, mua, krásný. Má velmi silný napájení pro stabilní provoz i přetaktovaných procesorů. Duální LAN, samozřejmě tahle základovka má i Wi-Fi. Další informace zase tady. Procák Intel Core i7 14700K, což je 20-jádrový procesor Intelu s vysokým výkonem jak na práci, tak gaming. Maximální frekvence procesoru je 5,6 GHz. Grafika je Asus ProArt GeForce RTX 4080 Super, což je velmi výkonná grafická karta od Nvidia, zase pro práci i pro gaming. K tomu je krásná, podívejte se na ten design. Samozřejmě má i všechny ty funkce jako DLSS, Frame Generation, Ray Tracing, další funkce spojený s AI nebo Nvidia Reflex. A zase žádný RGB barvy, jo? Chladič je ProArt LC420, což je velmi výkonný a tichý vodní chladič s elegantním designem ze série ProArt. Ovšem pokud si ho chcete pořídit, tak malý tip, jo, pozor na rozměry, má totiž velký 420 mm radiátor, takže si zjistěte, jestli vaši skříň podporuje 420 mm chladiče, jo? A teď case, já vím, že se říká nesuť knihu podle obalu, ale nechcete, aby vaše kejska vypadala takhle, aby se vám lidi smáli. A proto tady je ProArt PA602. Zase, koukněte na ten design, ProArtovej, krásnej, žádný RGB, ne. Je to šíleně prostorná skříň, má zamykací tlačítko Start, strašně moc USBček, detektor prachu, samozřejmě i možnost mít 420 mm vodní chladič. Zdroj je Asus, tady je název, hype! Tenhle ten zdroj je tak dobrý, že má dokonce 10 let záruky. K tomu máme myš ROG Keras 2 Ace, což je nová
ultra lehká e-sportová myš. Váží 54 gramů. Tady, hej, pro nerdy, hej, tady jsou další statistiky. Wow, užívejte si je. A k myši patří co? Klávesnice, jo! A to je ROG Azot, což je bezdrátová mechanická herní klávesnice pro geeky s vyměnitelnými tlačítkami, spínače ROG NX Red a samozřejmě nesmí chybět sluchátka, což jsou ROG Delta S Wireless. Bezdrátová herní sluchátka s odnímatelným mikrofonem a s ANC funkcí. Váha 310 gramů, podpora PS5, Nintendo, PC a mobilu. No a teď, to je obrovské. Dva, to je strašně velký. Holy moly, guacamole. Sklo dáme do píčky. Je to sexy, že? Děkuji, je to fakt pěkný. Tak jo, teď tu kejsku položíme. A dáme do ní noťas. Já mám fakt pocit, že jsem na operačním stole. Ono má kolečka. To může jezdit, ale jenom vzadu, takže může jenom pozadit. Já si to můžu brát na letiště. Co to je za zakladovku? Krásný. Teď to vemeš? Otevřeš? Dáš tam procak. Jako procesor tady máme Intel Core i7 Unlocked 14. generaci 14700K a jdem ho tam dát. Jestli teď uslyšíme zvuky. Tak jsme to Teď je tam. Je tam. Procesor je tam, lidi! Teď to zavřeme a udělá to. Že sedí tam. Jo, sedí tam. Že tam sedí. Jo. Prdel na hrnec. No nevím, bro, jakože vůbec nepřijde, že to tam sedí. Já jsem se zasypal. Cvakni. Oh, nic tam nekřuplo. Nic nesvaklo, nic nekřuplo. Yes. Díky. Procak tam je. SSDčka tady máme dvě. První tady od Goodramu a druhá je tady P5 Plus od Crucialu. Crucial? To je tak f***ing easy? Jak v tom cyberpunku, ty šárny bych udělal. Já to nedal k těm vlasům. Jsem mi klepu ruce, more. Ale já bych byl horší, proto držím kameru jenom. Teď tohle otočit. V prvé životě se montoval SSDčko. To je chirurgická práce toto. Kolik máme dohromady SSDček? Giga? Dvě giga. Někdy bys měl fakt úplně ten komp na tvorbu a videa a mě bys tam fakt, že 200 mega volného místa. Ano to... Možná... Vyplo oba? Jo! Jo! Rámky jsou tam! Přemýšlím, jestli to dáme do té kejsky, nebo prvně dáme ten chladič. To bude nejlepší setup na reakce ever. Co zvědavé, jestli to křupání těch ramek něco znamenalo. Jakým způsobem mi přijdou šroubováky hrozně satisfying a šroubování věcí a odšroubování je hrozně příjemný. Dělání. Pro art. Chladič máme Pro Art LC420. Oh my god. Tohle je sexy jak blázen. Základovku jsme museli vyndat, protože jsme zjistili, že na Intel ty základovky potřebují mít ze spoda ještě takový nachlazení, jo, takový, víte jak. Uplynula nějaká chvilička, Tomáš odjel pryč, my jsme tady bojovali trošičku s chlazením, ale teď ho tam jdeme nainstalovat. Tam nevidím na ty zadní, jeden, druhý. Ale kámo, budu mít první poskládaný počítač. Let's go, stihl jsem to před narozeninem a mám radost. Takže před 30. Před 30 jsem to stihl taky, no. Jakože my jsme mohli zavolat někoho, kdo by nám to postavil, a to by nebyla taková sranda. Teď už jsem fakt v klidu. Jo? Jo. Ale měl jsem chvilku před zhroucením, jak to tam nesedělo. No a teď grafická karta. Původně jsem přemýšlel, jestli tu 90 nebo 80 super, tam ten fakt? Rozdíl mezi těma výkonama je malej, ale 90 nejsou pro artový. Mně se moc nelíbí takový ty přehnaný RGB setupy. Takže mám vodostračit tady na ten slick design a... Nepřidává to FPSka? Satisfaction. Ne. Čum na to! To je fancy as fuck! Otevřu, jo? A ty ne! Ne! Ať nevypadne, prosím tě. In search of incredible. A teď... Holy shit! Netoč. Tohle je... Baby. To vypadá insane. Teď jsem nejvíc nervózní za celou dobu asi, co jsem byl. Tam hlavně nevidím. Pojď mi tady svítit. A teď jenom zatlačit. Jo! Tohle by mělo být ono. Připevněte grafickou kartu ke skříni potřebným počtem šroubů. Kámo, lidičky. Kdybyste věděli, jak moc efortu do toho dáváme. Já se tak bojím, kámo. Já jsem se v životě takhle nebál možná. Kolik jsme začali? 11, 12. Kolik je? 7? 7:45. Ne. Jo. Máme zapojený kabely a teď jdeme zapojit zdroj a budeme se modlit. Teď, když si zmačkneme tohle, jak by se to mělo zapnout ještě. Já jsem nervózní, ty vole. Tak a teď klikni.
Klikni. Kur... Kur... Nezapl se, někde je chyba. Ale kde? Na tady teď asi vstoupím už já, Adam ze současnosti. Protože v moment, co jsme zmáčkli tu tlačítko od kompu a on se nezapnul, tak naše nálada šla rapidně dolů a my už jsme neřešili žádný natáčení. Ale takhle, cítil jsem se příšerně. Bylo to strašný, ten komp jsme stavili zhruba 9 hodin. 9 hodin jsme dělali jeden komp. Já vím, že vy, co asi stavíte kompy tu jako koníček, tak si říkáte, jak vám to mohlo trvat tak strašně dlouho. Trvalo to hrozně dlouho, strašně dlouho. A po těch 9 hodinách nám bylo jasný, že to není konec. Tak jsme se rozhodli, že budeme spát a podíváme se na to ráno. Já jsem se doslova ve 4 ráno probudil z noční můry, ve které se mi zdálo, že když jsme dávali tu grafickou kartu do toho kompu, tak jsme ji nějak poničili a že prostě ta grafická karta byla pryč. Já jsem se doslova ve 4 ráno probudil z noční můry, že jsem zničil grafickou kartu. Přišel další den. Filip měl nějaký zařizování v Praze, takže jsem s kompem zůstal sám. Guys, odepl jsem všechny kabely, zapojil jsem je znova asi 3x. A až potom asi po 4. na random se stalo tohle. Jo! Oh! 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 Yeah! My jsme postavili kompa! No to běží! No to žije! Já jsem tu fakt, když odjel, tak já jsem tu seděl a říkám, já se nenechám. Jdu napsat i hned do Asusu, že jsem to zprovoznil. No, mysleli jsme si, že máme vyhráno. Ovšem vyhráno ani zdaleka nebylo, protože komp sice najel do BIOSu jednou, ale potom, když jsme se ho snažili zapnout znova, tak už jenom hučel, ale do BIOSu nenajel. Řešili jsme to dalších třeba 5 hodin na ten problém. Abychom zjistili, že problém byl ten, že jsem v kompu měl 4 32 GB rámky. Nevím přesně, ale v čem tam byl problém, protože my jsme vytáhli ty dvě rámky, zapli jsme to, ono to najelo do toho BIOSu, potom jsme ty rámky tam zvložili zpátky a všechno funguje. Potom se nainstaloval Windows a badabim badabum, všechno jede jak má. Musím zaklepat. Zatím jsem ten komp testoval jenom lehce, jo, dělal jsem nějaký benchmarky na Cyberpunku, který můžete vidět teďka tady, jo, zkoušel jsem Kingdom Come hrát na maximální detaily, zkoušel jsem Enshrouded hrát na maximální detaily, všechno jede jak po másle, tam prostě není o čem a pro mě je to vlastně novinka. Guys, já jsem z toho tak nadšenej. Teďka nejenom jako kvůli hraní nebo tak, jo, samozřejmě je to pro art sestava, takže jako umění, jo, bude se dělat art. Render videí je tak zatraceně rychlej. A já už se nemůžu dočkat, až ten komp naplno provětrám v programech jako Blender nebo Unreal Engine a tyhle ty věci. By the way, zjistil jsem, že i Dan Vávra má spolupráci s Asusem a má skoro totožný komp jako já. Takže na Kingdom Come 2 já myslím, že tahle mašina ready. A já se budu snažit tu mašinu vymačkat do poslední kapky, abyste z toho měli i vy content, aby to šlo prostě poznat na videích a tak dále a tak dále. Tenhle ten komp pro mě znamená víc než jenom komp, je to prostě takový zase symbol nějaký nový etapy, nový éry. A o to lepší bylo to, že mi Filip jako se stavbou toho kompu pomáhal, protože vzpomínám si nějak 10 let zpátky, kdy jsme dělali video taky na jeden jako stolní počítač. Takže to byla tak jedna éra. Na tom kompu jsem pracoval asi 9 let, jakože bez srandy, měl jsem ho extrémně dlouho a doteď ho mám tady jako vzadu a Klára ho má na hraní The Sims. Pokud vás tohleto rando videjko bavilo, určitě to napište dolů do komentářů, já jsem se to snažil pojmout tak nějak jako random hrozně, já nevím, jestli jsem to nepřeoverthinkoval trochu. A můžete tam taky napsat, pokud jste někdy stavěli svůj komp, anebo pokud plánujete si někdy postavit takhle svoje vlastní PC. Takže ještě jednou děkuji moc krát Asusu, jsem vám na do smrti zavázán, reálně děkuji vám moc krát. Když tak čekujte i jejich Instagram, budeme tam dělat nějaký content. Odkaz na veškerý komponenty najdete dole v popisku, takže pokud byste měli zájem si nějaký z těchto věcí pořídit, dole jsou odkazy, je tam i ten cashback, takže určitě jukněte. A já se s vámi loučím, mějte se krásně.